Když na konci tleská, jsem účinkující, strašnej kretem, prudí mě, když je vyprodám, nesnáším ten hnusnej ablaus. Neodvám být, už známo, že jsem účinkující, strašnej kretem. Takže koukej, to vyhnout, kámo, dřív než přijde další solo. Ber to tak, že je prostě dáno, že jsem účinkující, strašnej kretel. Končo. A ten, kdo přijde si pro autogram, on zuby přijde a nebude sám. Jeho přidrože štěstí mu pro tentokrát, na slavě vystí je desetkrát. Je to ráno, jo? Jo. Až ten, kdo přijde, a ten, kdo přijde, si pro autogram. No, tak ti tam necháš chvíli a pak začneš čtyřikrát dokola. Takže to začíná tak spotichá, že nikdy je první kolikrát. No. Sorry. Tak já začnu silněji. Takový. Ha ha ha.